Vážení investoři, ráda bych vám dnes nabídla velmi zajímavou investiční nabídku. Jedná se o prodej komerčního objektu, který se nachází na rohu ulice Topkovy a Přemyslovy, vzdálený pár set metrů od centra Plzně. Jedná se o tento třípodlažní dům, kde se nachází kancelářské prostory a ty jsou dnes pronajaté. Kromě pronájmu nese dům majiteli také zajímavé výnosy z technologie, která je umístěná na půdě a patří společnosti Vodafone. Vzhledem k tomu, že dům stojí na frekventovaném průtahu Plzní, jsou velmi žádané i reklamní plochy, které jsou umístěné na domě. Po vstupu do domu se nacházíme v prostorné chodbě. V prvním podlaží jsou kancelářské prostory, vstup na dvůr a do sklepa a dále se po schodech dostaneme do dalších dvou patér. V prvním patře jsou dveře, kde jsou kancelářské prostory, které jsou pronajaté a sociální zázemí. V druhém patře jsou další dveře do kancelářských prostor, dále je zde vstup do služebního bytu a WC. Zde v chodbě se nachází kuchyňka a odtud jsou vstupy do dalších třech kanceláří. Dům je v tuto chvíli plně obsazen a kromě nájemného za kancelářské prostory má majitel příjem i z reklamy, která je umístěná na domě. Pokud vás zajímají k domu jakékoliv informace, půdorysné plány, informace o příjmu, o nájmech, určitě mi zavolejte, ráda vám všechny informace dám, pozvu vás na prohlídku, celý dům vám ukážu a pobavíme se i o financování. Jmenuji se Hana Procházková, jsem spolumajitelka realitní kanceláře Taurum a pokud vás tato nabídka zaujala a chtěli byste si dozvědět více informací, tak mi zavolejte anebo napište, ráda se tady s vámi potkám a dům vám ukážu.